Ahoj, já jsem Maki a vidíme se další Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme po strašně dlouhý color block. Vlastně teďka nedávno jsem to dávala do videa ke 4 letům a Venda si očividně toho všiml, vlastně se tam nějak zaseknul. Já teď dělám emoty, já to dávám všechno za sebou a teďka přišla to úplně. Aaaa, někdo mě kopnul, au. Dobře. A vlastně jsem tam vzpomínala i na color block a Venda to teďka tady zapnul a úplně, co to je? On, ty nevíš, a já. Ne. No přece koloru a já, oh, a jo, mám tady level 10, tady hrajou ještě hru, ale já si to hezky chci ubíst, zaspomínat si. Jinak mám tady jiné tričko na sobě, protože to moje tričko, který jsem měla to růžový, nebo růžovou pásku, kterou jsem měla přes sebe, tak trochu jako zrušili, takže já nevím, kolik jsem do toho dala Robuxu, moc ne, ale tak mi prostě zrušili, takže jsem si musela vzít narychlo jiný tričko. Který já moc jako trička nemám, že jo. V základu je to asi 5 Robuxů, takže to je nějak hrozný a většinou ty peníze i za to vracej. To je úplně jedno, ale prostě ono se tak tomu hodilo. Hodilo, no, tak zkusíme vybrat něco jinýho. No musí najít jiný růžový tričko, jednou že jinou růžovou pásku přes sebe. Růžovou pásku? No ono tak dobře. Bylo jak páska, že jo, kdyby si omotal okolo sebe prostě takovej jak... balící nějakou stuhu. Dobře, tak ti najdeme nějaký plavky nebo růžový. No, asi budeme muset. Právě nám tady začne teda jako nová hra a doufám, že mi to půjde. Asi jako nic moc tady, jasný, máme tady chudý. Ten nový mod, Disappear, to že to dávala, mizí. Ale nedala jsem to, teda já očividně jsem to taky to dal. To nevadí, to je prostě nový mod, to je super, ježma, co je tohleto? Klasický mod, aha, okej. Okay. Modrá, ty jen tak. Ne, že ne, tady ta modrá vůbec není vidět, jak je to pod tou modrou. Myslím si, právě. Že jsem si na to stěžovala i minule, protože mě se tady strašně ty barvy letou. A hlavně ta modrá. Ale jako, když máš pod tím úplně světle modrý a přesně tu světlo modrou hledáš, tak to fakt jako a nejde. A k tomu, když ještě takhle na tom kraji, ono to jako fakt hodně splývá, no. Doufám, že mi to půjde a samozřejmě bych chtěla, abych vyhrála, protože... A koho by to netěšilo, když vyhrajete po takovýhle dlouhý době. Jako jo, no. O, šedivá. Mami. Je blbý, že, tady někdo umřel, je blbý, že se to trošku jako leskne ty barvy, jo, takže to pořádně jako nevidíte, jo, tady třeba ta tmavě zelená, ta se hodně leskne a to vůbec nevadím. Já už úplně vidím, zůstat, nevadím. Já už úplně vidím, že budeme zase mezi sebou úplně válčit, jo, že nebude štít, abych vyhrál já. Jo, to je dost pravděpodobný. Jinak máme tady level 18, takže si myslím, že bude dost dobrý. No, uvidíme, Cyan je tady, dobíjte se na ta modrá, o kterou si stěžuje. Právě spadnul. O, tak je to dobrý. Počkejte se na tahada. Taky jsi myslel, že to je tmavá, že jo? No, na tý, co jsem já stál, ano. A ona tam byla ještě tmavší. Jo, oni jsou tady tři zelený. Počkej, modrá, dobrý. Tak to dobrý, tak musíš vyhrát. Tak tady jsou dvě tmavě zelený. Ty vogo, nebo světla prostřední. Jo, vyhrál. Venda vyhrál. Víš, co je nefér, už to nehraješ se, no, takže se odpoj a teďka budu uvádět dál videjko. Bez tebe děkuji. Takže, co? Lidi. Ne, tak dobře, no. Vážně, kudum, že jsi prohrála, tak jako, že nesmím hrát s tebou. Jo. Jako proč? Tahle soutěživost mi asi vždycky zůstane. No to asi ono. Je, skate mod, nebo wheelchair mod, to jsou tady nový mody. Budeme mít asi ty jako fukary naproti sobě. Ne, myslím, že kolečkový brusle spíš. Ne, fukary. Ne, jo, fakt že jo. Fukár, dobré. Jsem úplně co nejdál. A ono to moc význam nemá, jo. Radši skákej na tom místě, jo. Jako ono, ono ti to tím pádem nebude ubírat, to mít, když to budeš skákat. Nevím, ono to není tak hrozný. Zatím ne, třeba se to zvýší, že jo? Myslíš, jo? No, nikdy nevíš, že jo? Hej, by mě zajímalo pak, až bude ta zelená, tak jak je tam pojmenovaná, jestli to je furt zelená, nebo tam je i něco jako jiný, já nevím, třeba lemon, nebo grass a takhle, víš, jakože... Jasně, lemon. Asi ne, jako tady je dark modrá, tak tím pádem by mě zajímalo, jak rozlišují zelenou na light zelená a tmavě zelená. Ale fakt nevím, uvidíme, skválně, když tak až tam nějaká bude, tak to zjistíme. Okej. Já právě vždycky koukám právě jakoby na ty barvy, co tam je, já to moc nečtu, upřímně. Já taky, já pak jaký učím na to. To bude možná ta chyba, protože vždycky padám na ty... Oh! Co to bylo, na který jsem stála? Já nevím, ale byla to šedivá.
A když jsem se stála na šedivý, ne? Asi ne, já nevím. Já se nekoukala na tebe, já koukám šedivá. Na sebe. Proč tam teda u té šedivý nemají napsáno tmavě šedivá, světle šedivá? Já ti to baky neřeknu, já to protože fakt nevím. Protože ona je tady světle šedivá, tmavě šedivá. No, teďka se podívám, a pak je tam černá, jo. Jo, žila, vidíte tady žila, světle žila. Šedivá, tmavě šedivá a tady byla černá. No a teď tady byly dvě růžový, mě přišly. Ok, grej, tady je! Rychle! Venda právě sakra. No teď je světle červená dokonce. No to tam je, no. Taková no? Vyblitá červená, jo, budeme tomu tak říkat. Vyblitá. Vyhrál to nějaký Samuel. Samuel. Máme tady lehátka, ne že ne, musí se nechat, že moje postavička tam dělá fakt moc hezkou pozu. Je, já jsem teďka nekoukala na to, která byla barva. Dark green, ale já myslím, že jsem byl na ní, ale nebyl. Ježiši. A tak trochu ti se zůstala ta póza, Fendo. Já třeba sám sebe vidím v pohodě, ale všichni ostatní vidím v té póze. Jo, i mě. Jo. Tak menší bak. Teďka nám to vyhrála Evička, teďka už musíme dávat pozor, protože já chci aspoň dneska jeden win. Aspoň ten jeden. Aspoň ten jeden, přesně tak. Aspoň ten jeden win by se mi líbil. Oh, pozor, hele, star mod, triple block mod, já nevím, star? No, já okay, jsem dala triple block. Dobře, zkusíme ho a uvidíme, jaký bude, co to... Ne, dobrý. Už jdeš takhle pod sebou ještě. No, když máš... spadneš, tak můžeš jo. Ještě bejt dole, jakoby. Dvě šance máš ještě, no a... No, nevím, jestli moc šance, když tam pod tebou nic není, ale dobře. Jinak furt máš tu kriploidní postav. Já vidím právě úplně kompletně taky všechny, jenom jednu holku tady vidím, že je normální, jinak tebe taky vidím, jak prostě ležíš. Pink, to je asi tohle růžová, ne? Vypadá to na to, no, asi dobrý. Jo. Díky bohu. Teďka si musíme teda všímat těch barev a já se budu teda soustředit. Podrá, mám to. Ah, mami. Tak to bylo jen tak pro tebe. Jo, no. Je hnědá. Dobrý, mám to. Já to viděla, Ježiš. Jak jsi tam byl pátý kousek. Cyan, to je tohleta, ne? To je světle modrý, ne? Jo, přesně. Dobře. Máme to. Tak, purple je vedle mě, ano, nádhera. Jiná filová tady není, ne? Doufej. Jako mohla tady být četmavá světla. Bílá, rychle. Dobrý. Pojďme ale všichni spolu, to je jaký naprt. To je takový naprt, jo. Magenta, hop. Tady není růžová, jo, růžová je světlá padl. A magenta je teda tmavá. Jo, Maki, tak teďka už jsme to jenom my dva, takže spadni. Co? Já se teďka chci snažit. Ne, spadni. Tohle černý. Ti říkám. Jo, ty bogo, jak to svítí, ne, jakoby, jak se to leskne, tak jsem nebyla tím moc jako jistá. Nedívím se. Ještě pod náma jsou další čtyři lidi, jo, když tak. Žlutá, kde žlutá? Tak, žlutá. Já nemám. Já nemám. Dobrý, stojím. Dobrý, jo, tak moči to jakoby dál, jakoby jenom pod to pod je zbyla. No, to je dobře tím pádem, jakože v podstatě ještě, jakoby, ne. Ne. No tak dobrý, těch máme poslední šanci, Maki. Poslední šance, nad náma nikdo, takže teďko, ne! Jo, Venda vypad, jste tady s holkama. Já. Ne, jak to mohla dát, ta musela spadnout. Kurva, kde je černá? Tamhle, no, tak to jsem v prdeli, že jo. Jedna jediná černá prostě. Nevadí, byla jsem druhá. Budeme počítat, že jsem byla druhá. Jaký máme mody? Měli jsme tam pomalý, gravity, anebo unicorna. Já jsem dala, že jsme veliký, tak vyhráli unicorni. Světločervená. Ještě divný, jak jsme na těch unicornech. Jo? No je to pravda, je to divný, no. Ještě k tomu, jak seš ve vzduchu, že jo? No právě, modrá, ok. Teď se budu snažit, hlavně je blbý, že fakt musíte být přímo jako být tím koníkem na tom daném trouhelníku. Jsi tam být koníkem. Ale to je kůň. Jo, bylo to zajímavě řečeno. Černá, onem. Černé může být. Dobře, takhle. Zatím nás je tu fakt hodně. Jako hrozně moc. A teďko hodně podle mě... Tak ne, jedna spadla, dobře? Hodně. Aspoň někdo, že jo? Červená jsme to spalo! Fuj. Jo, no. Tak, růžová, dobrý. Ano. Úplně easy peasy zatím, jako. Jo, hejtí růžový je tady nějak extra hodně. Všech těch barev mě přijde, že jde extrémně moc. Mně přijde, jako kdyby to byl nějaký easy mod. Easy mod, jo? Myslíš si, jako, že to tady jde jako nastavit?
No, nevím, ne, že nastavit, ale vidíš to sama. Jako je pravda, že zatím to je asi, kde vydrželo nejvíc lidí. Naživu, dlouho. Jako vidíš, prostě tady máš takovýhle bloky, které jsou prostě spojovaný a takhle, prostě co jako? Šílený. No, když teďka už teda máme jenom jednu sekundu, vždycky je chudá holka spadla. No, ještě jeden už, ten kluka pak už teďka, maky, když ta, no a já světlou, ty bogo zelenou je tam, no tak. Já jsem tam, dobrý! On je prostě chce naštvát, jo? Co? Teď nemůžu prohlašovat, že mi to někdy šlo. Já si ty hezky dávám jakýhle emoty, vidíš to? Pořád jak mi to jde, jo. Takhle se cítím já. Ok, tak co dáme? Tower mod? Nebo jo, high heel mod? Tower mod, dáme si tower mod. Teďka už, jako, co si budem, byla jsem fakt blízko, hodně blízko. Byla, no, jako to máš pravdu. Purple, kde je purple? To je fialová, ano, nádhera. Jinak nevím, proč tě furt vidím teda v tom, že ležíš. To nevadí. Můžeš přestat, Maki, ležet? Ne, já chci ležet. Kudně, kde je ta šedá? Kde je ta šedá? Já spadl! A takhle to dopadá, když někdo umře. Tevři ti tohle. A dobrý, nejhoršího, jak to říct, kalibru jsme se zbavili. Omylem. Jo, kalibru. Tady další, ale ten, sice dva se uchytili, ale to vůbec nevadí. Teď už máme, myslím, že 3 sekundy a jeden spadl, takže jsme 4. To vypadá velmi nadějně. Nahoře bohužel žádná černá není. Radši lezu jako spíš víc nahoru, abyste měli když tak šanci se pak, když budete padat dolů, jakoby zachytit za něco. O, bývá, musím tam, sam. Jsme stále 4, okej. Vendo, podporuj mě, nepodporuj. To nejde, já to neumím. A, už jsme jenom 3. A dobrý, to dáš. Chceš skandovat, přesně tak. A teďka úplně, že vidím, že spadnu. Zelená! Ne, ta to nebyla! To jsou ty blbý 3 zelený, prostě ta. To je zlo. A nikdo nevyhrál. Takže jsi vlastně vyhrála. Takže jsem vlastně vyhrála. Ne, já myslím ještě jednu poslední hru, když tady nikdo nevyhrál, protože jsme spadli očividně asi naraz s holčinou a nikdo nebyl jako vysoko. Takže teďka máme šanci získat naši... Oh. Vezmeme si... No, vidí. Koule. Tak budou koule, no. Mako koule. Ano, přesně tak. A to je v podstatě jako tower mod, až na to, že to teda dost naprd teda chození tam. Jo. To vypadá tak mega cool. Ano, tmavě zelená. Pak mám tady tu světle zelenou. A teďka třeba nevidím tu prostřední zelenou, jo. To je tady. Růžová tady. To může mít. Dobrý. Aha, jeden umřel. Ryp. Jak je nadšená, ne, že někdo umřel. V podstatě tohle je taková hra, kdo má rád zabíjení lidí v Robloxu, což jsem například já. Tak, že sice nikoho nezabijíte, jo, ale vidíte, když někdo umře, tak je to fajn. I tak je to fajn, vážně. A samozřejmě máme tady s moje oblíbený koule. Ano. A růžová to může být. Dobrý, to je jen tak. Sakra, byste všichni přežili. Ne, jeden spad. Jak jakože všichni a sakra, co to jako je? Jsem tam, dobrý, úplně nahoře jsem. Tak teďka hodně tamhle spadlo. Jo. Teďka hodně lidí. Užová, dobrý. A dobrý, chceš já jsem... No já jsem přeskočil, protože jsem tam nic jiného neměl, že jo. Onem oranžová! Jsme spolu, ahoj. Ne, fuj. Jaký fuj? Dark zelená. Jsme spolu. Ano, ahoj, zase jsem tu spolu. Uuuuj. Pělová to může být. A prostě nepůjde ke mně. A tahle holka prostě jak mohla jako tam doskákat, ta už měla být dávno mrtvá. Nevím, až spadla, no to, prej, ta měla být dávno mrtvá a v tu ránu umřela. No, teď to je dobře. Ne, to nebyla růžová. Já jsem vyhrála, Takže si zalengujem. A zaspinujem a zvítili jsme. A takže tady to hezky ukončíme. Doufám, že se vám to líbilo. Takhle na závěr jsme vyhráli. My si uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.